Nepoddávaj się, choć czasem braknie sił, wiesz, że w to a milující fanoušky. Jinak odejdou pryč a to přece nikdo z nich nechce. A milující fanoušky. YouTuberem? Víš, co znamená být malým YouTuberem? Víš, co znamená být... Víš, co znamená být malým YouTuberem? Znamená to vstávat unavený, děláš ten stejný klip znovu a znovu, protože tvůj telefon zase nefunguje. Ti všichni malí YouTubeři potřebují podporu a milující fanoušky. Jinak odejdou pryč a to přece nikdo z nich nechce. Takže když uvidíš malého YouTubera, tak mu dej aspoň like nebo odběr, jestli můžeš. Neříkám, že přímo mě, ale těm malým YouTuberům můžeš pomoct. Takže vy malí YouTubeři použijte tento zvuk a pomáhejme si. Víš, co znamená být malým YouTuberem? Znamená to vstávat unavený, děláš ten stejný klip znovu a znovu, protože tvůj telefon zase nefunguje. Ti všichni malí YouTubeři potřebují podporu a milující fanoušky. Jinak odejdou pryč a to přece nikdo z nich nechce. Takže když uvidíš malého YouTubera, tak mu dej aspoň like nebo odběr, jestli můžeš. Neříkám, že přímo mě, ale těm malým YouTuberům můžeš pomoct. Takže vy malí YouTubeři použijte tento zvuk a pomáhejme si. Víš, co znamená být malým YouTuberem? Znamená to vstávat unavený,